Zombie apocalypse. Takže čau lidi, vítám vás dnešního videa. Dneska budeme dodělávat tyto questy. Až to ten na ten, protože tady ten teďka není ten mod. Už tady mám nachystaný Jim Grabby a Poka. Jet planes in the night sky with you, getting high in the sunrise with you, getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could put a time machine. Time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. Zapojí pomoc neumím, takže to bude asi horší.
Takže přesunul jsem se teďka k tomu, že jsem dodělal skoro všechny questy. Už mi tady chybí jenom tady ten, který teďka nemůžu hrát, protože tam není ten mod. A chybí mi tady zatyka, ale to teďka dělat nebudu, protože mi to nepřidá žádný big box. Tak to potom udělám rovnou s těma hotzonama. No a já jsem se rozhodl, že těch 5 big boxů otevřu teď. A že ten big box, který získám za ty hotzony, potom otevřu i s tím big boxem v té nové season. Takže si to můžeme otevřít. První big box 63 coinů. 10 powerpointů na Piper. 12 powerpointů na Jackie. 20 powerpointů na Sprouta. Pět coinů, tam něco může být. Jednáct na Beu, nic tam není, 12 na Sprouta, 14 na Tyka a 200 token doubleru. 38 coinů, 16 na Dynamaka, 21 na Beu. Poslední dva big boxy, podíváme se, jaký máme šance. Máme malý šance. Jdeme otevírat dál, se poslední big box. 63 coinů, 2 itemy, takže tam nic není. 40 na Beu, tak to je hodně. A 50 na Jackie, tak to je taky hodně. Poslední big box. 101 coinů, tak to je fakt hodně a tam nic nebude. 10 na Ems. 10 na Sprouta. 11 na Weby. Čím se nám nezvýšila. Takže jestli se vám toto video líbilo, tak tam můžete zanechat like a to bude všechno.